Tak tohle je bydlo. Pastor bydlo. Bydlo. Co ti takhle říkají ve škole? Dobrý žák, ale jinak pořádné nebélo. Je ti něco? Jeho okolí ho proto vůbec nešetří. A tak se rozhodl, že to změní. Bude mít dost pevné vůle, aby to dokázal? Nechceš k nám do oddílu? Děláme orienta. Bloudění orientačního běžce.